Přijeďte kvůli daňovým úlevám, zůstaňte kvůli marihuaně. Koho zavoláme? Albánii! Koho zavoláme? Alžírsko! Koho zavoláme? Argentínu! Koho zavoláme? Zimbabwe! A nyní pozorovatelé, kteří nesoutěží. Koho zavoláme? Angolu! A nyní jako olympijský symbol celosvětového míru vypustíme kanadské holubice bobry. Dám si knedlík, k tomu přidám knedlík, tomhle získám já zlatou, dám si to ještě jednou. Korále holčiček, narozeninové poukázky, milovaní mazlíčci.